Další den a zase další ostuda České republiky. Skoro každý den se dozvídáme o další kauze, která podrývá důvěru lidí v politiku. Před několika dny veřejností otřásla kauza kolem poslance Filipa Turka. Dnes se objevilo závažné policejní prověřování poslance SPD Jaroslava Foldyny kvůli podezření z domácího násilí. Buďme féroví. Dokud nebude vyšetřování uzavřeno, platí presumpce neviny. Nikdo by neměl být souzen bez důkazů, pokud se ale podezření potvrdí, půjde o naprosto nepřijatelné selhání člověka, který skládal slib občanům České republiky. Politici, kteří neustále mluví o tradiční rodině, pořádku a morálce, musí být připraveni nést stejný metr i sami na sebe. Nestačí totiž hlasitá hesla. Rozhodují činy, a pokud se ukáže, že někdo zneužíval své postavení nebo ubližoval svým nejbližším, nemá v politice rozhodně co dělat. Protože Česká republika nepotřebuje politiku založenou na strachu, na populismu, proruských sympatiích a neustálém rozdělování společnosti. Potřebuje politiky, kteří ctí právní stát, svobodu, lidskou důstojnost a osobní odpovědnost. A jestli se vina Jaroslava Foldyny prokáže, měl by okamžitě rezignovat na všechny veřejné funkce. A vedení SPD by mělo občanům jasně vysvětlit, jakou politickou odpovědnost za takové jednání vyvodí. Demokracie stojí na odpovědnosti, ne na výmluvách.